Milí posluchači, vítejte u pořadu Kupředu do minulosti. Od mikrofonu vás jako vždy zdraví Martina Kociánová, ze zákulisí Ladislav Henek. Nejnovější zjištění o tom, že dochází ke ztrátě inteligence, to nejsou názory. To už je naprosto prokazatelné a dá se to najít úplně všude. Jenže pro naprostou většinu lidí to není relevantní, protože je pro ně pořád nejdůležitější, aby měli další dovolenou v Chorvatsku a třetí auto, aby bylo vše dostupnější, rychlejší a pohodlnější. Člověk bude čím dál tím více sedět na jednom místě a pokud se někam vydá, tak to bude díky předem určeným prioritám, protože nebudou jiné možnosti. Nechci, aby to znělo bizarně a abstraktně, ale jako moderní, postmoderní západní civilizace jsme se dostali do stavu, kdy máme absolutně deformované představy o tom, jak má život vůbec vypadat a v čem spočívají priority. Tato slova zazněla zhruba před rokem v rozhovoru s neurologem profesorem Martinem Janem Stránským. A nyní mám pro vás, milí posluchači, ještě jeden citát. Tentokrát ze zprávy České školní inspekce. Většina školáků má neuspokojivou úroveň dovedností, které souvisí se čtením a porozuměním textu. Potíže jim dělá například domýšlení informací, které nejsou v textu přímo napsány, ale mohou se z něj odvodit či hodnocení pravdivosti sdělení. Ta zpráva České školní inspekce je mnohem delší a těch neradostných zjištění je tam mnohem více. Ano, zdá se, že nejsme chytřejší, nejsme vnímavější, nejsme citlivější. A zdá se také, že to bude mnohem horší. A také se zdá, že nám je to dosud pravděpodobně celkem jedno. Milí posluchači, dnešní téma jistě tušíte. Mým hostem je samozřejmě profesor Martin Jan Stránský. Buďte vítán. Děkuji, dobrý den. A jen doplním, že profesor Stránský je lékař, neurolog, vědec, pedagog, vydavatel. Působí ve Spojených státech i v České republice. Je asistentním profesorem neurologie na Yale School of Medicine, primářem neurologie na Yale New Haven Medical Center. V Praze založil polikliniku na Národní třídě a také kancelář ombudsmana pro zdraví. To vše je můj dnešní host a kromě toho se ještě věnuje neurofilozofii. Pane doktore, já jsem dlouze citovala, o čem jsme si povídali před rokem. A zajímalo by mě, zdali ten rok sehrává zásadní roli v tom, jak se vyvíjí lidský mozek, v tom, jak se vyvíjí dětský mozek a v tom, jak ho ovlivňují moderní technologie. Má v tom rok nějakou roli? No to, co jste citovalo, bylo docela depresivní, musím říct. Já jsem citovala vás. Ano, já teď jsem si to znovu asi takhle poslech, to, co jsem řekl před rokem, ale neříkám to jen já. A jestli si pamatuju dobře, tak tehdy jsem řekl, že to nejsou ani názory, ale jsou to pouze fakta, které cituji a bohužel ty fakta se nemění a asi se hned jen tak nebudou měnit. To zajímavé, co se stalo během toho minulého roku, je, že všude teď vidíme a sledujeme, jak ta debata kolem té moderní technologie, konkrétně kolem těch společenských sítích a mobilních telefonů, se teď začíná rozjíždět. Francie jako celá země zakázala mobilní telefony ve školách minulý rok. Začalo to v srpnu. Jsou tam určité výjimky pro určité postižené žáky, ale jinak prostě ten mobilní telefon teď nesmí do třídy. A vědí velice dobře, proč to dělají. A dokonce ta debata se rozvinula i u nás, kde minulý měsíc na půdě parlamentu se o tom začalo debatovat, jestli něco podobné jeho bychom neměli zavést tady. A měli, protože vím, že vy jste do té debaty vstupoval přímo i nepřímo. Myslíte si, že to je řešení v téhle době, v téhle situaci, při tomto stupni závislosti dětí na mobilních telefonech, jim je vyrvat z rukou a říct nic nebude? Je to řešení? No, takhle to udělat asi ne, ale stoprocentně mobilní telefony nemají co dělat nejenom ve škole, ale i co se týče na obchodních schůzkách a vůbec při jakékoliv mezilidské aktivity.
aktivitě, kde se jedná o přímou komunikaci mezi jedním člověkem a druhým. Poněvadž veškeré studie potvrzují, že jenom přítomnost mobilního telefonu na stole ruší mezilidskou konverzaci, poněvadž vědomě a podvědomě víme, že můžeme být kdykoliv přerušení. A lidi se vyvinuli tak během posledních 200 tisíc let, že hlavní základ vývoje lidského mozku byl založen na mezilidské komunikaci a interpretaci určitých věcí, mezi které patří nejenom řeč, ale takzvaná body language, tedy jak vlastně vypadáme, jak se tváříme, kterým směrem pohybujeme oči, jestli gestikulujeme, jestli je tam intonace přízlivá nebo nepřízlivá a tak dále. To jsou velice důležité věci, které vlastně stojí za tím, že my tady sedíme dneska a máme tento rozhovor. Kdežto ta moderní technologie, jakákoliv obrazovka, jakákoliv komunikace přes obrazovku, ať je to mobilní telefon nebo počítač, tohle to víceméně rozbourá a vytvoří umělý, falešný a plochý svět. A je to právě vidět ve výsledcích na standardizovaných zkouškách, proto to, co jsme teď slyšeli od vás o nebo přes ministerstvo školství, že naše výsledky na stejných zkouškách klesají. A hlavně a nejpodstatnější je, že ta mladá generace má 15-20% nárůst úzkosti a deprese, než ta přední, která má taky 15% nárůst úzkosti a deprese, takže než má ta naše. Ano, takže sčítám-li správně, je to 30%. Ano, a je to přímo to souvisí s počtem hodin, který strávíme před počítačem anebo s mobilem. To by mě tedy zajímalo. Proč jste se o to, jak my komunikujeme, když máme na stole položený mobil, začal zajímat vy jako neurolog? Proč to zajímá vás? Musím se přiznat, že jsem se o to začal zajímat trošku omylem a bylo to tím, že před 5 nebo 6 lety Slovensko dostalo velký grant z Evropské unie, aby v uvozovkách modernizovalo školství. A podnikli úžasný krok, že pozvali experty, kteří jim řekli, co dělá digitalizace s lidským mozkem. A než se rozhodli jít dál. A tam jsme se sešli, já jsem o tom něco trošku věděl, poněvadž je to jedna z věcí, která mě zajímala a zajímá nás na Yale a máme tam četné výzkumy v tom. A všichni jsme dospěli ke stejnému názoru a ten seminář a ta konference měla obrovskou odezvu. A dostal jsem pár dalších pozvánek od různých škol a institucí a pořadů a tak dále. A pak jsem se do toho prostě pustil jako vědec a uvědomil jsem si obrovský impact a rozsah. A ta neurologie taky je strašně zajímavá v tom, že dneska víme na základě moderní technologie přesně, jak funguje mozek, to znamená nejen které části dělají co, ale kde vznikají myšlenky, kterou cestou proudí skrz ten mozek, co je ovlivňuje. Můžeme měřit přímo aktivitu mozku, co se týče věcí, jako je kreativita a tak dále. A tam, když to porovnáme u lidí, kteří používají tu technologii hodně, hlavně ty společenské sítě, ten Facebook a tak dále, a lidi, kteří to nepoužívají tak moc, tak vidíme obrovský rozdíly. V čem jsou ty rozdíly především? Protože vím, že americká pediatrická společnost nebo americká pediatrická akademie vydala stanovisko, že pro děti je škodlivé koukání do jakéhokoliv počítače, na jakoukoliv obrazovku. V čem to tedy dětem škodí? V čem to způsobuje potíže třeba právě ve vašem oboru, tedy neurologického charakteru? Jednoduše tím, že veškeré věci, které náš mozek se učí a všechno, co ví, je na základě předchozích zkušeností. A převážně to tím, že porovnává. Když se děje něco úplně identického dvakrát za sebou, tak ten mozek neurochemicky vlastně to tak dobře nerozpozná a nevytvoří novou trasu a nové spoje. Oproti tomu, když se děje něco úplně
jinak, dejme tomu i ve stejném kontextu. My tomu říkáme pozitivní frustrace. Ty spoje se tvoří přes neustálou pozitivní frustraci, to znamená, že jakmile něco poznám nebo něco umím, tak nejlepší, co se mi může stát, je, že někdo mě řekne tak a teď to udělej jinak. Už to umíš takhle a udělej to jinak. Ten počítačový svět nic takového nenabízí. Ten je velice plochej. Ten nabízí čistě reflexní chování a nevybízí nás, abychom diskutovali, poněvadž když se nám něco nelíbí nebo narazíme na problém, tak prostě toho kamaráda nebo člověka jednoduše vymažeme. Není už náš friend, nedáme mu like. A nebo když nás to na ty obrazovce nebaví, tak začneme surfovat. A ten život právě o tomhle s tom vůbec není. Ten život je a musí být podmíněn konkurencí a pozitivní frustrací. Takže ty spoje se netvoří, takže ty lidi, kteří vyrostou s tím počítačem a s tím mobilním telefonem, jednoduše řečeno neumí přemýšlet. Oni dovedou něco najít, ale když se jich zeptáte proč, a oni řeknou něco a řeknete a proč dál a tak dále, tak oni se zastaví, poněvadž oni neumí domýšlet věci, neumí jednat adekvátně mezi sebou a neumí řešit konflikty. A co se tedy konkrétně děje s mozkem při nadměrném používání moderních technologií, sociálních sítí? Co se děje s mozkem dospělého člověka a co se děje s dětským mozkem? Je v tom velký rozdíl? Podstatně není. Ten mozek není, abych to trošku přehnal, optimálně vyvinutý, nebo nevyvíjí se úplně optimálně. Na jedné straně je tam nárůst látky, která se jmenuje dopamin, což je neurochemická látka, kvůli které vlastně cítíme slast. A nejenom odměnu a slast, ale taky někdy tušíme, že ta odměna přijde, tak ten dopamin se prostě zvýší. Je to určitá návykovost a závislost. Je velice zajímavý, že u lidí, kteří berou heroin, se aktivují úplně stejné neurologické cesty jako u lidí, kteří jsou na Facebooku. Je to skutečně srovnatelné nejenom co do změn. Je to naprosto srovnatelné v laboratoři našeho těla, ale ano. Také co do závislosti? Samozřejmě ta závislost s tím heroinem je mnohonásobně větší, ale ten mozek prostě cítí slast a odměny přes jenom určité jisté neurochemické trasy. Takže sociální sítě, moderní technologie, to surfování, teď nemluvím o někom, kdo používá ten počítač a dělá tam grafy a dělá výzkum a tak dál. Mluvím o tom běžném používání videoher, což je víc než 50% lidí, stráví víc než 50% času tím, že třeba hrajou nějakou pitomou videohru. Facebook, sociální sítě, textování a tak dál, o tom mluvím. Takže to je rozhodně návykový, ale žádné cesty, metaforicky řečeno, nové se netvoří a neprohlubujou se. Takže když dáme tyhle lidi do tunelu a podíváme se přesně, jak funguje jejich mozek, tak vidíme, že určitý centra vůbec se neaktivují oproti tomu, jak funguje mozek hluboce nebo hlouběji přemýšlícího člověka. Skutečně vypnou se světla. Dá se říci, od kterého roku pozorujete změny na lidském mozku, které dáváte do souvislosti s nadužíváním moderních technologií? Tato technologie už je na místě tak 10 nebo 15 let a ono to nesouvisí ani tak s generací, ale s množství hodin. Bez ohledu na věk, který člověk stráví před tím počítačem nebo na těch společenských sítích. A víceméně ta hranice je plus minus 7 nebo 8 hodin. Když je to víc než 7, 8 nebo 9 hodin, tak už začínáme vidět ty změny. Přičemž průměrný český občan už se tomu hodně blíží. Je to neuvěřitelných 6 až 6,5 hodin, co strávíme denně průměrně tím, že se koukáme do nějaké obrazovky. Předpokládám, že u dětí je to ještě kratší doba. Jak u kterých? Zase některé ty děti chodí do škol, kde se učí jinak a
Spíš bych řekl, že je to individuální, ale tam u dětí a u té nejmladší generace je tam ta závislost na ty mobilní telefony a na ty sociální sítě největší. A tam je to právě to největší nebezpečí, poněvadž jsou mladí a je to samozřejmě naše budoucí generace. Ale pozor, není to jejich vina, je to naše vina. Je to vina těch rodičů, poněvadž ty rodiče zapomněli dneska, že to nejdůležitější pro rodiče je, aby vychovali dítě. Ne, aby měli druhou kreditní kartu a plánovali cestu do Chorvatska, ale aby se věnovali tomu dítěti. Ne, aby chodili do práce. Pane profesore, všechno začíná v rodině. A dítě spoustu věcí nevnímá, takže my to do něj hučíme, ale že to odpozoruje. Ale přesto musím v tuhle chvíli říct, že se cítím někdy trošku bezmocně, protože můj život se odehrává v rovině odhánění dítěte od jakékoliv obrazovky a vymýšlení náhradního programu, který já neustále nabízím a fedruju, když zjistím, že to dítě se nudí už příliš dlouho, protože já vím, že vy říkáte, že nuda je potřebná, ale v okamžiku, kdy se nudí příliš dlouho, tak v tu chvíli zase začne tu tlapičku vztahovat k nějakému přístroji. A pak přijde do školy a každou přestávku takzvaně paří. A po škole mají nějaký zájmový kroužek a oni jdou na chodbu a tam paří. A já se vlastně v tuhle chvíli cítím jako oběť okolností. A nevím, co v tomhle případě dělat. A jsme u té neurofilosofie. Poněvadž vy jste to krásně a přesně všechno citovala tak, jak to je, a podívejte se, kam jsme se jako společnost dostali během pouhých 20 let. Moderní mozek evolučně se tvořil během 50 tisíc let a během pouhých 20 let jsme úplně zdeformovali normu mezilidské komunikace. A všichni to považujeme za samozřejmost a děti, kterým je méně než 20 let, s tím vyrostly a vůbec si nedovedou představit, že my jsme nemohli mobilovat mezi sebou a že Facebook neexistoval, když my jsme byli děti. Ale tomu říkáme pokrok, vývoj, a ty děti opravdu nebyly konfrontovány s naším životem. Ono to není pokrok, je to obrovská neuroevoluční destabilizace, poněvadž přicházíme jako lidi o určité schopnosti. A hlavně začínáme být závislí na systém, který má jenom jeden jediný cíl. Prodávat naše osobní data. Facebook není tady pro nás. Facebook je tady pro majitele Facebooku, aby prodávali naše data. Jenomže my jsme naši svobodu za trochu té zábavy velmi rádi obětovali. Své soukromí, svoji svobodu, svůj názor. A teď je to otázka, jestli jsme činili správně, anebo ne, a kterým směrem to půjde dál. A co na to říká neurolog? Neurolog poukazuje jenom na fakta. Máme 30% nárůst sebevražd, 30% nárůst úzkosti a 30% nárůst deprese u nejmladších lidí. Naše děti jsou míň šťastný, než jsme my, a my jsme míň šťastný, než byli naši rodiče. A pro mě, jako pro lékaře, pocit štěstí je asi to nejdůležitější, co můžeme mít. Pane profesore, proč, když si dítě dlouho hraje s počítačem, je spokojené, vyplavuje se mu dopamin a ono má pocit, že prožívá plně nějakou situaci, nějakou chvíli, tak proč pak má ataku úzkosti? Proč se u něho rozvíjí deprese? Poněvadž stejně žije ve tom jednom a stejném světě, ve kterém žijeme my. Takže nezná ale podstatu emocí a citů. Takže když se dostane do jakéhokoliv stresu, když potřebuje jakékoliv skutečné přátelství, když potřebuje dobrou, poctivou radu od rodičů, tak ji nemá. Proč ji nemá? Poněvadž všichni čumí do obrazovek. Nečumím. Má radu, když si o ní řekne. Jenže on si o tu radu neřekne, on ji hledá v tom umělém světě. A hledá ji tam proto, že je zmaten, nebo proto, že už se něco stalo s jeho mozkem? Vy říkáte, že dochází k nějakým zásadním změnám v předním laloku. Tomu já příliš nerozumím. Oboje. Ale
Co jsou to za změny? Oboje je ztracen, poněvadž víceméně používá počítače jako vztahového partnera. Co se s tím dá udělat? Za prvé se to nesmí odsoudit. Hlavně ta mladá generace je přecitlivá na jakoukoliv kritiku, takže jako první podívejme se na to, co oni dělají, na to, co oni vnímají za důležitý. Za druhý se musí stanovit určitý pravidla, to znamená, že počítač a mobilní telefon nesmí být přítomen při večeři a nesmí být přítomen i po večeři před spaním, rozhodně ne v posteli. Za třetí, to, co funguje velice dobře, jsou dvě věci. Musí začít kampaň, že to prostě není sexy. Já si pamatuju v Americe, jak vznikla kampaň proti kouření. Nebyly tam žádný škaredý obrázky rakoviny plic, ale byly tam reklamy, kde mladé lidi seděli vedle sebe a holka chtěla políbit toho chlapa a přiblížila se a najednou zjistila, že prostě smrdí cigaretovým kouřem. Nebylo to in, nebylo to sexy. Takže když čumíš do mobilu od rána do večera, tak seš prostě blbej. Není to in. Nejseš cool. Musí se najít prostě takováto cesta k té mládeži. Vidíte ty tendence? Já si myslím, že to přijde. Já už mám děti, které jsou sice trošku starší, ale když byli mladší, tak mě upozornili na to, že když šli někam s někým jiným, koho neznali a ten člověk vytáhl mobil a začal během večeře nebo v baru textovat, takže prostě už se s ním nesešli. Že už ty lidi se taky přirozeně dělí do určitých skupin. Ale to, co funguje výborně, je, že když rodina si udělá dovolenou, krátkou nebo delší, a zakážou se mobilní telefony a internet. Úplně. Tak, jak to bylo během těch posledních 50 tisíc let. Takže najednou zjistím, jak je to úplně úžasný, že maminka se mnou komunikuje úplně jinak a táta si vedle mě sedne a pečeme ty bušty až do rána a nikdo a nic nás nepřeruší a probudíme se a nezapneme si ten mobilní telefon, abychom zjistili, kolik nových kamarádů máme, ale místo toho jdeme se s tátou vykoupat do potoka a vylovit nějaký pstruhy a tohle to prostě děláme týden. Tam v těch případech, který znám, a není jich málo, došlo k okamžitému a totálnímu resetování rodinných a mezilidských priorit. Ale zase jsme u té filosofie toho života a jestli si myslíme, že tohle je v pořádku nebo ne. Já si myslím, že mnoho lidí, zejména z naší generace, si myslí, že není. Ale v tu chvíli začínáme působit jako škarohlídi, jako lidi, kteří neumí jít s dobou a jako lidi, kteří budou mít do budoucna potíž s hledáním práce, protože se při revoluci 4.0 neuplatníme. Je to, samozřejmě je to tak a to je ta dilema té moderní doby, která, jak jsem řekl, vzniká právě z toho, že jsme zhýčkaní a taky, že máme svým způsobem tu možnost dostat se do takovéto problematiky, která vlastně to je důkazem toho, že ta doba skutečně je úplně jiná a je to vůči tomu, že obecně řečeno západní civilizaci se daří příliš, přes příliš, dobře. Moje rodiče řešili to, jestli půjdou zítra do plynové komory a vaše děti řeší to, jestli mají mít nový iPhone. Jenže mozek je stanoven tak, že potřebuje ke všemu dát takzvaný citový koeficient, aby si pomohl při rozhodování. Což znamená, že pro to dítě to rozhodnutí o tom internetu, být na Facebooku nebo nebýt a přečíst si všechno, co o mě říkají, je citově stejně tak dramatický, jako to bylo pro moje rodiče, jestli pro ně ten den přijdou ty Němci nebo ne. To vysvětluje moderní excesy, proč ten řidič vás vybrzdí v tom levém pruhu na té dálnici, poněvadž potřebuje být v Brně za 12 minut a je ochoten vás kvůli tomu zabít. To je prostě deformace moderní doby, která má úplně deformované priority toho, co je důležitý a to, co není důležitý. A pane profesore, tato deformace nové doby se opravdu promítá do našeho mozku fyziologicky?
Co se týče nadmírné užívání síť, tak ano, tak vidíme doslova, jak odpadávají určitý trasy a konkrétně, jak dochází k určitým změnám ve frontální části našeho mozku, což je ta takzvaná modernější poslední část mozku, která nám přibyla. A ta jednoduše řečeno funguje proto, abychom přemýšleli o tom, o čem jsme přemýšleli. To znamená, že neustále ping-pongujeme určité hlubší úvahy a tam se tvoří morálka a takovéto věci. A právě tato část mozku není tak aktivní u lidí, kteří hrajou ty videohry celý den, poněvadž samozřejmě takovéto řešení tam neexistuje. Takže ve skutečnosti na jedné straně si tvoříme nové problémy a posouváme ty city dál, ale ty skutečné problémy, které měli naši rodiče, ty referenční body už dneska neexistují. Tak jsme se dostali do úplně jiného stavu uvažování a přemýšlení o tom, co je důležitý a jaký jsou priority. Pane profesore, moc vám děkuji za to, že jste přišel a že jste nám dal tolik podnětů k přemýšlení. Děkuji vám za to. Já vám taky děkuji. Milí posluchači, v příštím pořadu Kupředu do minulosti v úterý 14. května uslyšíte druhý díl rozhovoru s farmářem Pavlem Šíchem. A povídat si budeme i o tom, jestli skutečně jíme zdravě, když si kupujeme výrobky označené jako eko a bio. Poslouchejte nás opět v úterý od 6:30. Většina lidí opravdu nakoupí tu lednici v tom supermarketu, kam se prostě opravdu dobrý výrobek nemůže dostat. A to bio-eko je velmi jednoduše splnitelný i pro ty ohromné fabriky na zvířata a na ty producenty potravin. A trošku mi začalo vadit právě na tady těch zkratkách, takový to regionální jako bio a vždycky takových, že ten výrobek má nekonečno samolepek toho, co všechno to splňuje. A je to takový marketingový lákadlo, že lidi už nepřemýšlejí o tom, že to je vlastně lež. Pro mě zásady ekologického hospodaření jsou nastaveny úplně na jiných hodnotách, než na kterých jsou nastaveny v současné době různé značky o kvalitách. Už víte, na co a na koho se těšit příště. Tak tedy domluveno, sejdeme se opět tady na webu Svobodné univerzum v pořadu Kupředu do minulosti. Zatím nám pište své postřehy i nápady i názory na naše facebookové či webové stránky Kupředu do minulosti. Tam také najdete všechny doposud odvysílané pořady. Martina Kociánová a Ladislav Henek se na vás těší. Zatím se mějte hezky a něco pro to dělejte. Nikdo jiný to za vás neudělá.